Nahrávací stroj Slingerback, který je tady za mnou, tak jste viděli v mnoha mých videích. Používám ho nejenom na testování tenisových raket, ale i pro svůj trénink anebo trénink mých klientů. Jsem Zdeněk z tenisového blogu a dnes si ukážeme, k čemu je Slingerback dobrý, pro koho je vhodný, jaké jsou jeho výhody a nevýhody a jestli se vyplatí si jej pořídit. O Slingerbacku jsem se poprvé dověděl zhruba 2,5 roku zpátky ze sociálních sítí, kde jsem viděl krátká videa s ním. A hnedka mě zaujal svojí jednoduchostí, použití a i vzhledem. Ale pomyslel jsem si, že bude asi nejspíš hodně drahý a nejspíš se ani nedostane do České nebo Slovenské republiky. Ale po několika měsících firma Racket Sport získala zastoupení Slingerbacku pro Českou a Slovenskou republiku a dokonce jsem měl možnost nebo mám možnost mít jeden testovací předváděcí kus Slingerbacku tady v Brně. Překvapila mě i finální cena tady v České a Slovenské republice. Jak jsem říkal, čekal jsem cenu někde 80 až 100 tisíc, ale ta cena je daleko příznivější. Ale k tomu se dostaneme později. Slingerback používám více jak rok a půl, takže už asi znám jeho výhody, nevýhody, pro koho je vhodný, na co je vhodný. Tak pojďme se podívat, co vlastně umí. Slingerback se skládá z několika částí. Ze samotného nahrávacího stroje, z oscilační desky, která se dá pod Slingerback a potom s ním otáčí, z tuby na sbírání tenisáků, z obalu na tenisové rakety, z držáku na mobilní telefon, samozřejmě nabíječka, kterou se nabíjí Slingerback, a taky nabíječka pro mobilní telefon. Slingerback je napájený integrovanou baterií, která má výdrž až 5 hodin. Ale ta výdrž hodně záleží na nastavené rychlosti. Pokud nastavíme maximální rychlost, tak potom ta výdrž se samozřejmě zkrátí. Slingerback potom, nebo ta baterie ve Slingerbacku se potom nabíjí klasicky ze zásuvky pomocí nabíječky, která má takovýto konec. V balení Slingerbacku jsou vlastně různé i zástrčky, tady vlastně pro nás, pro Evropu a potom další 3 pro další lokality. Jak jsem říkal, v balení dostaneme i držák na mobilní telefon. Ten držák vlastně dáme na madlo Slingerbacku a můžeme natáčet, jak vlastně hrajeme údery a potom si zkontrolovat, jestli je hrajeme správně nebo ne. Taková drobnost ale vcelku potěší. Navíc v tom Slingerbacku je i nabíječka na mobilní telefon, což se hodí zejména trenérům, kteří jsou třeba déle na kurtu a chtějí ten telefon mít pořád nabitý, takže z toho Slingerbacku můžou nabíjet i svůj mobilní telefon. Ovládací panel Slingerbacku je velice jednoduchý. Máme tady 2 ovládací kolečka, tím horním nastavujeme rychlost, jakou poletí tenisák ze Slingerbacku a tím druhým nastavujeme frekvenci, jak často po sobě poletí ty tenisáky. Dále je tady zapínací tlačítko, nad tím jsou diody, které nám vlastně říkají, jak moc je Slingerback nabitý, nebo spíš jeho baterie. Dále tady máme zástrčku pro nabíječku a taky magnetickou plošku, na kterou se připevňuje kabel od oscilační desky. Vedle ovládacího panelu je vlastně samotná část, která vystřeluje ty tenisáky, která je opět velice jednoduchá. Sestává se z jednoho kola, které se otáčí a potom vlastně z takové vodící lišty, ze které ty tenisáky se střílí. A z boku mechanicky nastavujeme, jak vysoko nebo nízko ten tenisák ze Slingerbacku poletí. Slingerback ovládáme pomocí dálkového ovladače, kde jsou 2 tlačítka. Tím horním vlastně spouštíme a vypínáme samotný program a tím spodním tlačítkem pouštíme oscilaci nebo otáčení oscilační desky. Slingerback má madlo stejně jako přepravní kufry a i kolečka, takže díky tomu se velice snadno přepravuje na kurt z kurtu do auta nebo prostě tam, kam potřebujeme. Pokud je potřebujeme přenést třeba do schodu nebo ze schodu, tak navíc má ze spodu praktické madlo, za které ten Slingerback chytneme a sneseme nebo vyneseme tam, kam potřebujeme. Dále jsou v balení opruhy, díky kterým si můžeme dát Slingerback třeba na záda. Opět nám to usnadní jeho přenášení. Z horní části Slingerbacku je vlastně zip, který když odepneme, tak uvidíme, že to je vlastně zásobník na tenisáky, kam se vejde až 144 tenisáků. Osobně tam mívám něco mezi 80 a 100, což je takový ideál, ale samozřejmě záleží na tom, kolik tenisáků máme. Z horní části je ještě jeden zip, který nám otevře takovou velkou praktickou kapsu, do které můžeme dát třeba tenisové rakety. A z boku jsou potom menší kapsy, kam můžeme dát třeba mobilní telefon, kde právě v jedné z nich je i ta nabíječka zmiňovaná, anebo prostě další věci, které potřebujeme schovat. Samotný Slingerback váží 15 kg, což není tak hrozný a vcelku snadno se vynáší nebo snáší ze schodu. Praktikuju to skoro každý den, takže vím, o čem mluvím. Ta baterie, jak jsem říkal, má výdrž až 5 hodin. Nabíjení z úplného vybití do úplného nabití je za 4 hodiny. Kapacita tenisáku je 144.
Rychlost střelby těch tenisáků je minimálně 16 km a maximálně 73 km v hodině. Komu se to zdá málo, tak může být naprosto v klidu, stačí to bohatě na trénink jakéhokoliv úderu. Často se mě ptáte, jaké tenisáky jsou vhodné do toho slinger bagu. A upřímně, opravdu záleží to jen a jen na vás. Dají se tam dát i dětské míčky s zelenou tečkou a běžné tenisáky všech značek a typů. Já tam používám Technifiber X1, které jsou moje nejoblíbenější, to asi víte z dřívějších videí, které mají slušnou životnost, ale opravdu tam může být tenisák jakékoliv značky, jakékoliv kvality. Nemá to žádný vliv na funkci toho slinger bagu. Jak jsem říkal, dají se tam dát i dětské balonky se zelenou tečkou, takže je vhodný i pro trénink menších dětí. Velkou výhodou slinger bagu je jeho jednoduchost ovládání a použití. Nemá tam žádné speciální programy nebo funkce, nemůžeme nastavit třeba množství spinů nebo nastavit si různé kombinace úderů, ale upřímně, používám je opravdu hodně dlouho, ale nikdy mi žádná taková funkce nechyběla. Pokud takovou funkci chceme, tak se musíme podívat po jiném nahrávacím stroji, ale takový nahrávací stroj bude stát několikanásobně víc než slinger bag, takže je potřeba si zvolit, co je pro nás prioritní. Obrovskou výhodou slinger bagu, ale vlastně všech nahrávacích strojů je to, že můžu trénovat, aniž bych měl nějakého parťáka. Díky slinger bagu vlastně zahraju těch míčků, těch úderů strašnou spoustu. Maximálně se to můžu soustředit, nikdo mě do toho nevyrušuje, ty míčky letají pořád stejně a já se fakt můžu soustředit jen sám na sebe, na to, co mám dělat u toho úderu, který právě trénuju. A jak se říká, opakování je matka moudrosti a tady s tím slinger bagem toho opakování je opravdu spousta. Nejčastější použití slinger bagu bude takové, že ji nastavíme, aby střílel tenisáky do jednoho místa, aby potom buď ze stoje, anebo z nějakého menšího pohybu hrajeme pořád ten stejný úder. Samozřejmě se to můžeme stížit tím, že k tomu balónu, k tomu úderu samotnému budeme muset udělat více kroků nebo k němu doběhnout. Další možností je využití oscilační desky, kterou vlastně připojíme pomocí magnetu přímo ke slinger bagu a zapneme na dálkovém ovladači. Ta oscilační deska potom se začne pravidelně otáčet a podle toho, jak máme nastavenou frekvenci střílení těch tenisáků, tak ten slinger bag potom vypaluje ty tenisáky daným směrem, jak se právě natáčí. Opět nejde nastavit žádný speciální program nebo kam do kterých míst má přesně ten míček letět, prostě je to na tom, jak ta oscilační deska se pohybuje. Ale na trénink v úderu v běhu je to pořád maximálně dostačující. Toto byly výhody slinger bagu, nebo proč jej rád používám. Ale samozřejmě za tu dobu, co ho používám, jsem našel pár nevýhod nebo pár mínusů, které slinger bag má. Občas se stane, že se zasekne tenisák do toho podávacího systému. Poznáme to tak, že vlastně trénujeme a slinger bag vydá dlouhý pískavý zvuk a automaticky zastaví točení toho vystřelujícího kola. Je tam takový plech, který vlastně zabrání tomu tenisáku propadnout do toho podávacího kola a tím pádem potom nemůžeme pokračovat dál. Pak stačí k tomu slinger bagu jenom přijít a ten tenisák povytáhnout a opět spustit slinger bag a můžeme pokračovat dál. Toto se nestává moc často, ale občas se to prostě stane a je potřeba s tím počítat, ale není to nic hroznýho. Další takovou drobnou vadou na kráse, nebo spíš na té funkčnosti, je ten podávací systém. Občas se stane, že ty tenisáky zůstanou po kraji toho podávacího systému a nespadnou do něj. Takže musíme k tomu slinger bagu přijít a ty tenisáky prostě zhodit do prostředka toho podávacího systému a potom můžeme pokračovat dál. Opět to není nic hrozného, ale občas se stane, že tam zůstane třeba i 20 míčů a to trošku naštve. Ale dá se to vyřešit tím, že ta boční stěna se trošku vycpe třeba nějakým igelitem nebo papírem. A potom už to nebude stávat tak často. A je tu ještě jedna věc, na kterou musím upozornit. Neřekl bych, že to je chyba, ale je většinou, nebo vlastně všechny hráče, všech pokročilostí to překvapí. Slinger bag díky tomu, že vlastně má jedno to otáčecí kolo, tak dává míčům opravdu hodně spinu. Já to řeším tak, že pokud začínáme s tím slinger bagem, nebo pokud nejsme tak pokročilí, tak samotný slinger bag postavím na stejnou polovinu kurtu, jako je sám hráč. Tím, že ten slinger bag je blízko toho hráče, ta rychlost toho střílení tenisáku je velice malá, tak toho top spinu ten míč nedostane tolik a potom se dá ten úder zvládnout daleko s nás. Ale pokud dáme slinger bag na druhou stranu a potom musíme samozřejmě nastavit i větší intenzitu nebo rychlost střílení těch tenisáků, tak potom ten míč dostane opravdu hodně spinu
a vlastně jak on letí, dopadne před námi, tak potom hodně zrychlí a opravdu většinu lidí, většinu hráčů, i těch hodně pokročilých, to překvapí. Není to vůbec špatný, protože i když dáme slingerback na druhou stranu a dáme vysokou rychlost střílení těch tenisáků a potom ten míč dostane tu velkou, ten velký spin, tak nás to nutí hrát všechno precizně, včas, opravdu hodně brzo dělat nápřah a hodně chodit proti balonku celým tělem, jinak tu rotaci nejsme schopni zvládnout. A tím se naučíme simulovat hru proti hráči, který hraje hodně rychle a hodně spinové údery. Toto byly výhody a nevýhody slingerbacku. A teď se dostáváme k tomu, pro koho je vhodný slingerback. A tady je to opravdu široké spektrum hráčů. Většina lidí, co si jej ode mě pořídila nebo objednala, tak to byli rekreační hráči, kteří prostě, který tenis baví, který, pro které je vášní a kteří prostě se chtějí zlepšovat. Protože opravdu slingerback je v tom skvělý parťák. Prostě odehrajeme stovky a stovky úderů za hodinu a vždycky, když ten klient třeba po hodině odchází, tak je úplně splavený, spocený a vyřízený. Je to opravdu hodně náročné. Další kategorii zákazníků, kteří si ode mě třeba objednali slingerback, tak jsou rodiče závodních hráčů, dětí od 8 let a výš. Je to prostě fakt skvělý pomocník i pro ty závodní hráče, ale všech věkových kategorií. Od těch menších dětí, 6, 8 let, až po juniory nebo dospělé. A slingerback je skvělým pomocníkem i pro trenéry. Osobně je velmi rád používám pro trénink s klienty, protože slingerback se stará o nahrávání tenisáku a já můžu stát přímo u toho klienta a lépe tak vidím, jaké chyby dělá u jednotlivých úderů a můžu jej i lépe opravovat. Takže podle mě slingerback je opravdu vhodným pomocníkem, skvělým tréninkovým parťákem pro všechny věkové i výkonnostní kategorie tenistů a tenistek. Od malých dětí až po rekreační hráče důchodového věku. Stalo se mi, že si slingerback objednala i partička rekreačních hráčů dohromady, jeden dohromady, kdy se vlastně na něj složili a potom si udělali nějaký harmonogram, kdy s ním kdo bude hrát, což je taky varianta. Pokud vás slingerback zaujal, tak ji můžete vyzkoušet v několika testovacích centrech po České republice. Jedno je tady u mě v Brně, takže stačí zavolat nebo napsat a domluvíme se. Slingerback vám předvedu, naučím vás s ním pracovat, jak s ním trénovat a můžu vlastně i s vámi absolvovat celý trénink. A pokud se potom rozhodnete objednat slingerback, tak můžete buď na webu slinger.cz, anebo přímo tam, kde jste slingerback zkoušeli. A mám na vás prosbu, objednejte ho tam, kde jste ho zkoušeli, protože ten člověk, který vám ho představoval, s tím slingerbackem má nějakou práci, strávil s vámi nějaký čas, musí do něj kupovat tenisáky, udržovat jej a to prostě není zadarmo. Takže když to koupíte u něj nebo objednáte u něj, tak on z toho bude mít nějakou malou provizi, kterou si rozhodně zaslouží. A pokud vám pomohlo toto video v rozhodnutí si pořídit slingerback, tak můžete přeze mě, anebo právě na tom webu slinger.cz a do poznámky napište tenisový blog. A já z toho potom budu mít taky nějakou tu provizi. A když to uděláte, budu vám moc vděčný. Takže podle mě slingerback je úžasný pomocník pro každého, kdo se chce v tenise zlepšovat. A nebo pro všechny tenisové trenéry. Jasně, není úplně nejlevnější, stojí zhruba nějakých 26-27 tisíc. Ale rozhodně se vyplatí. Kdo na to má, tak určitě nebude litovat. Jasně, jsou nahrávací stroje, které toho umí daleko víc, ale na druhou stranu budou stát i několikanásobně víc. Za mě slingerback opravdu stojí za to, mě dostačuje na trénink jak svůj, tak těch klientů a opravdu vám jej můžu doporučit. Napište mi do komentáře, jestli jste slingerback už zkoušeli nebo o něm přemýšlíte, nebo ho dokonce vlastníte, jaký na něj máte názor, jak jste s ním spokojeni. Každý, kdo o něm přemýšlí, tak bude moc rád za další názor, než jen ten můj. A pokud video pro vás bylo přínosné, tak budu moc rád, že ho budete lajkovat a sdílet. A pokud ještě neodebíráte můj YouTube kanál, tak tady dole je tlačítko odebírat. Tak na něj klikněte a už vám neunikne žádné další video. A můžete mě sledovat na Instagramu, na Facebooku nebo můj blog tenisovýblog.cz. Tak se mějte, buďte zdraví a čau.